Tak čau lidi, tady je Michal a Zakir. Čau tě, zabugovaný Zakir. Jo. A vítáme vás u další parkour mapy, tuhle tentokrát našel Zakir někde na internetu. Já odkaz na stažení zase dám do popisku videa, takže toho se bát nemusíte a... Chtěl bych zkusit, že mám něco říct, už si teda skákal, tak... Co bys k ní řekl? Jak na tebe působila? Tak mě je velmi těžká, ale dobrá je. Jo. Uvidíme, jak půjde tuto. Tady vidím nějaký Ali. Level 1 forest, takže si se můžeme přepnout, já se přepnu teda a spouštím stopky, start, dobrý, stopky běží. Trošku je to zabugované. Jo, to jo, teďka to nastavuje o mě a já když na to skočím, počkej, víš to, tak to nastaví mimo ten spawn, takže vidíte, tady jsme si s tím teďka trošku ještě. Hráli. Jsem si teda vzpomenul. Tady jsme si s tím teďka trošku hráli, jsem tady potom nakonec nastavil. Spawn samostatně přes set spawn, tak já si jdu to. Tu byla skrytá truhla. A jo. Co tady vlastně sbírá v těch čestkách? Tam jsou také věci, tu byla loďka, tyčka, toto a knížka. A jo. Mám to nějak kterou čítaj ty. No je tam napisané. Počkej, já mám kreativ ještě. Jsem to ještě nepřepnul. No aby jsme se spawnuli celkom dole. No jsme se spawnuli tady někde pod tím. Mhm, je to flatmap. It's secret tady mám napsáno v té knížce. Uh-huh. Máš taky něco? No to chceš. No, to je jedno. Tak jo, tak běž. Oh fuck. No se začíná. A je, je tam buklo listí. Počkej, to tady ještě mám napsáno. Level 1, forest. Takže... Welcome to Biome Box by Cheeseburger 11. Jump on the wood block in front of you to start. Takže... Ne, tady buguje to listí, já nemůžu skákat takhle přes listí. Ne? Tak čeká se na těba. Jako vždycky. To je snad, že to má pohrad dohromady nejméně 5krát. Ne, mě to prostě... Aha, ty je teda z toho. Já můžu vyskočit tady přes to listí, jen to listí vždycky bugne. Dobrý, jsem tu. Teraz mě tam. Počkej, protože to asi tady ten... malinko... Na ten blok. Myslím, že jsem to pochopil. Jo. Teďka tady na ten blok, ne? No, že mi to nebude lagovat. Mám 200 FPS. 200? Jseš blázen. A toto mám na plnou dohlednost. A jo. Home? A tak to... Tu si myslím, že... Myslím, je tu něco na čítanie. Protože tu je všetko flat. Keď pozriem... Pak. Keď pozriem dohoru, tak teraz mám 400. Jo. No. Go up, takže mám jít nahoru. To už se ani nejde. Je ďalšia truhla, meč, korča a knižka. Takže... Najdeme tyhle truhly jakoby po každém levelu. Mhm. Radši si máme vzít to, co je uvnitř a... Ty další máš... level je... Mushroom Island. Máš to přečítat? Jo. Ty jsi třeba nastavil sobě ten spawn. To je čtu. A já taky sobě. Tady, teď mám skočit na ten žebřík? To bacha na ten blok. Tu. Musíš stadě skočit jako keby. Hezky, na jeden zátah. Na jeden zátah tady to jde od toho pressure plateu. No. Co mi tam bude vždycky? Tam bude nás strahy dá vlna. Mhm, musíš to dělat tak. A zgoro. Jo, tak proto. Ne, já jsem nestihl skočit. No, choď. Yes. Mě to jo, já taky. Tady nic toho není. Houba. Já jsem se našel ty vlny. No nic takhle tady. Ne. Já spadnu. Já si mě budem dát set home. To je rychle. Jak se tam... Ne. Tyjo, ta vlna, tyjo, to tady bude ještě hodně dlouho, co? Počkej, já musím skočit tady z té strany. Musím skočit ze strany, aby jsem se vyhnul vlně, tak počkej. Jsem to pochopil, že já jsem řečně skákal ze od skla, jakoby. Skákej.
Pěkná hudba nám hraje. Tak. To si se na těba čaká? Dobře, jdem. Já ti dám zase. Tenhokrát obok pozadu. To není zas tolik. Počkej. Co tam je teďka? Postav. Toto. Knížka, toto, toto a toto. Jasně. A počkej. Jaj. To máš. No, když přešel, že jsi neschodil. Tu máš toto. Co? Počkej. No, je patuha. A ti to tam hodilo. Takže běžte nahoru do dalšího biomu. No a tu, toto. To si vzpomínám. Poušť. Další je poušť. Ty už skáčeš, počkej, já jsem si četl. Tak, poušť. Teraz, toto to je těžké celkom. Ano, tenhle skok je možný. To je možný. Cože? Ale jo, to půjde, to půjde. Aha, dostal, aha, to, ještě tam za tím je truhla. Kde? Tam. Jo, tu vidím. Bodky a kamenej meč tu je. Tak, já mám bodky. Skoč to, já na těla počkám, kým skáčíš toto. No, já jsem potom zvědavý tady na tebe. Píše, že to je možný tady to skočit, tady na ten žebřík. No, já si jsem těho prošel pojitu. Musíš tam držet shift. No to jsem udělal, že jsem tam nedoskočil k tomu, počkej. Mě žebříky nejdou. A to potom, no to si budeš potom dlouho skákat. Aha, kde jsem já? A stále musím skočit na ten žebřík. Počkej, neměl jsi spíš skákat po kaktusech? Jo, no, bo teda skočíš kaktusy, tu. Kaktus, kaktus, písek. A od písku sem, ne? No ale to se dají tak po těch kaktusech, to je těžké. Tak já potom zkusím ty kaktusy. A potom uvidíš tam ten skok. Tam, či ten za tebou s tím rebríkom. No dobré, tak já jdem dělej. To budeš skokat, ty počkej, já to se skokat. Zabagovaný chat. Ty jsi musel na kaktus. No, teď se na to podívat. Ne, musím mať. Tu. Jsem chcel. No tak pozeraj. Tak, a teraz tak. Jsi shift tam. Ne, to nejde tady to. Teď jsi daleko, počkej, kolik to je? 3 a jeden nahoru však. No, tak. Tam jsem tady minule něco říkal, 3 a jeden nahoru. Jsem si mal nechat ty guly, už jsem tě teda strojil. Guly už je nahoře. Easy. Ne, mě to dneska nejde. Jak jsem si chodil, že mi to minule šlo, že jsme proskákali tu velkou kostku dutou, tak dneska teda vůbec. Ne, na chvilku si sem dám blok. Ale ještě je na tom těžké. Ukáž, aha. No, ne, neukáž. Jo, to tam, on tam drží shift, jasně. A ty dostal to tu, když si skočíš. No, já ani ten shift nejde. No, stále. Ne, prostě, ale máš mu shift, to stejně z toho spadnu. Vidíš, že jsem. Jo, jsem tam. Tak tady teda dám set home, protože jako tady jsem se trápil hodně dlouho. No, teda tam, ať tam. Kam? Co tě chcem vidět? Na ten rebrík tam. Alebo je tam. Já jsem říkal, že neskoučím na kaktusy. Ale přeskočil jsem ho. Home? Ale jsem tady. Naštěstí. To byl hodně naštvaný. Počkej, mě tady žuchnul ten roh. Dobrý, a jsem tady. A jichka tady to. Ty jsi cheater. A jsem, já říkal, že to půjde po kaktuse. A jakože, bychom tak chtěl vidět, kým si... Počkej. Shift a doprava skoč. Počkej. No doleva. Tady bude Gorišova otočka, dobrý. Tuto to tu bychom chtěl vidět. Mhm. Teraz tam. Tady to je pohoda, to mě jde. Víš čo? Pojď tu ku mně a tu bychom chtěl vidět. Z tamtého. Co to? Já věděl, že to po kaktusech bude lehčí. No, to je další druhá. Jak by jaký nějaký? Já ti dávám obsah. Aha. Co tam bylo? Regeneration, toto. Budu to potřebovat. A... Ne, ale počkej ještě. Něco jako stromový dům. Nahoře je jungle. Stáš? Počkej ještě. Já nemám... Koho neušel jenom 15 minut lektvaru. Počkej. On něco potřebuje. Jasně. Co to bylo? XP. Aby jsem mohl něco robiť. Tak.
No. Se udělal něco s tím name tagem, ne? No však. A name tag by se mě potřeboval. Za železnou čistku a ten Emerald nám dá tu železnou čistku z Projectile Protection 4 a Unbreaking 3, to je slušný. Name no tag. Ale ještě je sranda, že aha, jak se volá. Je. Kam jdeš, Monku? Aha. Dva Jagorově, co jsou. A já jsem zatím Ragerem, to byl. No takhle, pozri, on se volá Goro. A jo. Počkej, pojďme do něho. Já si robím screen. Počkej, no. Dobrý? No jako, dělej. Trošku vzadu. Tak? Tady potom musíš poslat ten screen. No. Aha, to jsem si pamatil. Level 4, jungle. Kdo řekl, že máme skon po stranách? Tohle je více no, jungly, to moje chce nový vidět. Slovo. Aha. Pozri, hop. Teraz počkej, hop. Já jsem místo shiftu zmáčkl stát, ale udržel jsem se. Počkej, tady jako musím dělat co? Tady musím no, ale tady to je v pohodě, tady to je zatím za... dobrý. Tady tu to není už v pohodě, pozri. Já tam, co tam je? Ne, poty ne. Pohoda. No, říkám, ale toto tu. Pozri. Já mám říkat, že nemám rád potky a ne, furt je tady všude miliarda potů. Já nevím, kdo to vůbec nemyslel, dává potky do parku. A, jsem tady? Počkej, já jsem to asi udělal blbě. Jo, na potek musím, na dřevo musím, jasně, už jsem to pochopil. No, ale tam tě chcem vidět. A co to tu skočit ještě? Ty to dáš. Set home? Pro jistotu. Já věděl, proč si ten set home dávám. A jasně, dám set home. Ale tady jsou postele, potřebujeme se tam vyspat, je tam pak někde láva. Ne. A na podruhý jsem ten potky dal. No a teraz... Ale jaká jsem to asi podělal, co? Pán, ne. Tady to neskočím. Jak to mám dělat tady? Dobře. To skoč. Jsem to tam pokazil. Počkej, já jsem tady asi v pasti teďka. Ne si. Tohle neskočím. To je poplok vejš než jsem já. To neskočím. Já si dám set home. Jako, jak chceš skočit tady to, to mě vysvětlit teďka. Pozor, chod tam celkom kostině. Jako tak to. Aaaa! Říkal mi to někdo skočit. A, Goro přišel. Počkej, jak je? Tak. Já věděl, že tam dávám to svoje. Já jsem ninja. Tak. Set home se hodil. Čeká se. Ne, já se tam nejde ani rozběhnout. Čekaj, já se jsem tak na kraj. Jsem tam. Dobře. Dobře, teďka nahoru, co? Výborně. A poslední skok, tak pozor. Já jsem to nedal, ten poslední skok. Mě to neskočilo. No fuck off. No dobře, teďka jsem nedal tady to. A já musím dělat tu svoji otočku, že já si nepamatuju, jak jsem ho dělal. Já tu mám další knížka. Zlaté bodky. Teď tak přečti, co je tam napsáno na té knížce. Já jsem to furt dělal já, tak to už tak přečti. Mně se nechce, že to je daleko. Či daleko veľa. Jsem tady. Tak to ukazujte jo. To je prešupej, co to je? To je... Choď preč. A máme aj ohňostroj. Tak ho idem pustiť. Prachej tle. Modrý. No. Nebo tam máme napsáno? Tu máš obsah. A tu máš ty, mám zlatý meč. Jo, bodky už mám, tak počkej. A, to je toto. Kde se, jakoby obloha a voda setkají, kde nevlny jsou více, jakoby větší a, nevím co to je. Nevím, to načeštu to poslední. Tady je nějaký command block. Jo, spawn. Level 5, oceán, počkej. Toto tu jde. Tak. Přes vodu. Tak to je v pohodě, voda to mě jde. No ale... A jsem tu! No já jsem tam byl těž. Set home. Ne, tady je voda. Jak? Mě tady bugla voda. Mě bugla voda. Já jsem tam byla, mě to preskočilo. Ale to nemusí skákat ani tady na ten. To můžeš rovnou tady odsaď skočit sem. Jak jsem teďka já. Jsem teďka dal. Ne, tam je voda. Mě bugla voda. Počkat. No skakaj. Počkej, já vidím. Těch to... Aha, tady je žebřík ještě. Z té strany je žebřík.
No, veď už idem na něho. Já jsem o něm nevěděl. Proto jsem to zatím... Počkej, já jsem nejvíc naskočil do výhody, co? Yes. Teraz. Ne, tohle jsou na mě moc cheaty. Ne. Jsou na mě moc velký cheaty tady to. Ne. Jsem tu. Do prdele. Sen home, teď na žebřík, co? Mm. Nad hlavou nic, takže je to dobrý, takže to bych mohl dát. Ne, já jsem zkouzl žebříku. Home. Teď se narazil do rohu, výborně. Aha, já jsem si dal tečko. Kousek, už jsem tam málem byl. Tam seš? Pak jo. No, počkaj. Vždycky z toho spadnu z toho žebříku. Co to je? Touch at home. Ne, to mě nejde tady, co, co jo. Já říkám, já neumím dělat žebříky. Teď by se přeskočil, jak to už... Myslím, už to skočil. Čekej na mě. No tak... Ně! Spadnu jsi? No ale já jsem tu. Já jsem tam dal set home. Zase nevím, to se nepomůže. Ne, to je zase tři... To jsou čtyři, nebo kolik to je pro boha? Čo, jak, toto? Jak tady to mám skočit? Ne, na to ty vody. Cože? Do ty vody tam. Do vody? Mhm. Počkej, možná tady na ten? No. Jo takhle, já jsem si zkoušel skočit na ten s tou torčkou. Teraz to bude Nether. Level. Nether? A jo, už to vidím. Je tam Nether. Great job, go this way. A tu. Je tam někde dá... Je tam někde dáva? Ne. Jsou tu iba... Oheň. Dobrá práce. Ale je tu fire resistance. Moje... A jedný mám já. Tak. A jeden fire resist... Ne, to je instant heal. Počkej, čo má viac? Zlaté? Alebo tyto? Asi dám tyto. Počkej ještě. Jsme na půl cesty, gratuluji. Bavte se. Chci s tou nový meč? To máš. Ne, dík. Tak já mám ještě. Počkej, pojď. A pojď na ohňostroj. Počkej. Můžeš to vypustit? Juuu, barvičky. Je. Jdeme. Tak co tu máme? To bude i oheň. Nikdo nemůže slyšet nářeky těch duší. Ale to neznamená, že přes ně nemůžeš parkurovat. Level 6, nether, ojojoj. Maskot? Tudy to asi nejde, co? Já to přeskočím. Já jsem ten schod přeskočil. Jak to vůbec přeskočit schod? Počkej, žebřík. No. Ne, žebřík. To by to diváko nechtěl povedět na to, na svou otázku. To asi uděláme tak, že budeme mít, že budeš natáčet ty i já, a já tam potom dám vždycky při renderu dva záběry, aby lidi nemuseli koukat na to, jak to tady furt faily. Chápeš, ne? Nie. Ale jo. No teda jsem za to... Protože dobre, dneska je to ta vůbec nejde ten parkour. Musím na žebřík, co? Žebřík, jasně, pochopil jsem. To je lehké. Prej lehký, tam je sami, tady jsou samý žebříky. Tak neříkej, že to je lehký. A jak musíš na žebřík? Tady musíš províst gorovou otočku. Jak to já vím. Jak to Jak to nazvali moji fanoušci, Gorova otočka, to se mi líbilo. Ne, já to musím skákat celý od začátku. Prečo jsem... Já jsem si dal spawn ale na ten rebrík. What? Počkej, ty už máš fire resistance? Mám. Já nemám. Já na posledních 10 vteřin. A nebo je peaceful, takže ne, neumřeš. Já horím. Je peaceful, po... ne? A to už bys asi dávno skapal. Když by nebyl. No takhle, počkej, to je čiterina. Nehor. Tak já jsem si dal spawn na ten rebrík. A no. Teraz keď dám home, no tak ma to spawnie tu dole. A si to jde na žebříkách. No tak počkať. Já se partním k tebe. Počkej, já jsem na žebříku. No tak. Vidíš.
Tak. Tak se neportuj. Tak jsem moc daleko neportnul. Teď se můžeš portnout. Nevidím. Dobré, zamřetl se to. Tak. Skákej. Já se zatím napiju, než on to skočí. A zase. Zas nic? My to vždy portně. Dole. Zkus na mě portnout, dobrý, počkej, já skáču, běž dozadu. Já si tu dám set home, a když to teda zimpadě, no tak... Já tam mám taky set home tady na tom bloku. No už to, to už funguje? Jde. No ty... To nějaká bugla. Ne, ten žebřík nějaký bugle. Ne, ty jsi se tam spálnul. No, skáč. Já jsem na žebříku. Teďka musím províst Gorišovu otočku, takže počkej. Tak? A jsem tu. Ne, jsem se portou těm. To je jedno. Počkej, tady nebyla žádná čistka. Fakt to nic není. To jsou čítěli. Tvoje cena za... Hrdinství v Nedru je 3 tečky. Koláček. Tu je spawn? Jo, a zase to nastavuje jenom tobě. Může to je dobré. Aha, to je koláček, jest. Počkej, co to je? Nepůjde to sem. To je sem rovnou z koláčku, kde musíš na plotek. Jde sem. Teď kudy? Je to ten koláč tam. Dobrý, jsem tu. Kam teď? Tam? Tam neskočím. Teď musím asi tu naproti, co? A ten fialovej. Počkat, já to jdem hned dost testovat. Počkat, set home. A jak se to zrovna voda? Nevidím. Můžeš? Já se spadnu. Jo. Oh, jasno. Dobrý jsem tu. Nejde, co? Děleko. Ne. Že jsem spadl. Já jsem tady, ale nevím, jestli jsem to neudělal blbě. Tady mě to asi nepomůže, co? Tam na žebřík. Že tady je žebřík hnedka na tom červeným. Počkat. Tam nedoskočím. Tam chceš doskočit na to červený až. Já držím shift, takže stejně vždycky spadnu. To je. Ne, Cčko, ne. To nejde skočit. Počkat. No, já vždycky... Ne, skoro jsem tam byl. Já se nedržím shift a skočím tam. No to já spadnu vždycky, když couvu. No, nebo ten kovač tu. Já. Tam si spousta nepomohl, já jsem tam za tebou. Ne, to nejde prostě. Počkat. Tam je rebr. Vyzkoušáme ještě. Nebo jako myslíš, že bys to tam skočil, to je o dva bloky vejš. No. Skočíš. Teď musíme mít nějaký ty lektvary na to skákání. To je lehko zariadit. No, počkej, to podle mě? To tam šlo, počkej. Počkej, už jsem možná to přišel, jak by to tam šlo. A já. Skákej. Kreativ. Já tě mám kreativ. Víš, tam bylo napsáno nepodvádět a hrát na survival nebo adventure. Aha, teď to neskočilo. Aha, tak je survival, ne adventure. To tam už bylo. Ne, já jsem se dovedl, že vlastně stejně spadnu. Když držím ten zatracenější. Ne, to nejde, to je, tam je potek, to nejde na potek skákat. Ne, já to urobím. Ničíš sklo, co? Ale zkusím ještě párkrát skočit, pak jdu za tebou. Ale co děláš? Kam to jdeš? Tak skočím na ten koláč. Tam jdu taky. Ty, ale jsme pěkně vysoko. Tam s mravkama. Jaká je tady úroveň? Ne, screen, ne. 207. Jo, taky. No. Já jsem to přešel. To je tady to moje typický z úzkých prostor dolů na blok, ale to stačí jenom sejít. Ne, já jsem byl už na žebříku, ale spadnul jsem z něj, jak je to možné? No a teda se to tu bude... No, to je dost... jsem na konci, ale... Já si ty kováčky s ním, bude tam aspoň víc místa. Ne. Které, jo, jsem tu. Jo, ještě teď? Tu. Zas na žebřík.
Já ti zničím toto. Já si zbavím tohle. No, já tu torčku mám u sebe, co? Počkej. To děláme jednoduše s tou torčkou. Tuplej jsem se, třeba. Jsem tu, jsem tu, jsem málem z toho zase sjel, jsem tu. Yes. To skočil? Mhm. Cože, to má skočit jako kus? Kolik no. To je, pro boha. Počkej. Jam. Mhm. Ještě jsem se dal ten set home. Ale jo, jsem tu. Tu máš obsah. Brambora. Zase si takový ty řetězový bodky nebo zlatý? Aby to se rovnaké, to máš dělšou knížku. Ti uhadžem dole. Okay. Dobrá práce, jste už daleko. Běžte nahoru po žebříku. To píše, že máme teď brightness na 40. Vyzkoušáme. Brightness na 40? Já uvidím, když bude tmavý video, tak to zase zvýším. Počkej, 40? To je tu. Mm-hmm. To je to tmavý, ale teď si nevím, jak to je tmavý. Ty pěkno, já... Počkej, já dám aspoň den, ne? Já dám aspoň den. Mm. Pláču na už její noc, takže... Ne. Yeah. Tak je den. Ale jo, fakt, vypadá to dobře. Daj. Nemůžeš zvládnout tenhle skok? Mysli vedle krabice. Počkej, mysli uvnitř krabice, protože to je tam, kde je první skok. Počkej, že nějaká krabice, tady musí být něco, něco. Tak nic to je. Co je tady nahoře? To je... jsou všichni. Tam je napsáno, co je tady. Tady to přečtu. A to nevím, to asi pro někoho dělaný, protože tam jsou nějaký jména. Takže se jmenuje Twilight. Osmý místo. Málem jsem tam byl. Počkej, no, nemáme, tady, nemáme tady na ten boční žebřík. No veď. Ale potom z toho tu skočit tam. To je v pohodě, počkej. To zkus. No. Ty to chcem vidět. Počkej, o tom mě někdo něco říkal. Jak se skáče takhle ze žebříkem, já už to moc nepamatuju. Počkej. Počkej, já si vím. Ale já si sám na ten komentář pamatuju, že to vám někdo říká. Haha. Skočil jsi to? Ty si tam se toho. Jak jsi skočil? Pozri se na moje video. To asi bude, že mě tady smedí ta schyá brambora pod nosem, asi to toho dám takto. A, dobrý, a mám bolno. Už to bylo moc v tom inventáři. Co to nebudu potřebovat, když tak se to načítuju. Au. To jednu lahvičku. Spadnu, spadnu. Na čo je vám se to? On je na podku. Možná na podku, debilní. Jak se skáče z toho žebříku na žebřík? Já nevím už. Musíš jako kdyby pozerať po prý stěně. A se rozběhnout a potom rychle skočím, protože já jsem to tak zaskočil. Jo. Počkej. Musíš dokrát dva. Ne, to ne. Ne, já musím ještě skočit. Je to vždycky neskočí, je to skočí až jsem na zemi. Ne, na žebříku. Já se nějaký lak nasledu. Ne. Ne. To je daleko. Tohle je daleko. No toto tu je... 3 a 1 hore. Tam nesmí se shiftem. Když to je 3 a 1 nahoře, tak nesmí se shiftem. Musíš bez shiftu a shift až na tom. To už jsem se naučil. Ne, tohle nejde. Ještě chvilku a portu se k tobě. Nebo aspoň se přeletím tady a ten druhý žebřík. Ne. Už skoro. Co udělal video? No ty vole. Jenom slyším, co Katy prešupají ty. Už to tu je na serveru normálnom. Aha, jsem tu. Zaskočil. No a teraz tu. No. Proč se s tím rozbíjet vlnu? No vím. Co
tam děláš? Co jsi tam udělal? Já to slyšel. A diváci mě to dosvědčí, že jsem něco slyšel. Už je ten rebrík na tom boku, no tak se to dáváš. Tam tyho se nedorozběhnu, takže tu neskočíš. No však já to uvidím, jestli se tam někdy dostanu teda. No. Počkej, já to musím skočit tady, toto není možný přece. Mám nahráno zase 30 minut a... Tady to už mi jde ten první žebřík, teďka na ten druhé. No, já jsem tam tady na první raz skočil, tam to nejde. Ne, to mi nejde. Tak. Puh, ještě třikrát a pak letím na ten druhý žebřík. Prostě si dám kreativa a letím na ten druhý žebřík, protože prostě to nejde. Teďka už jsem skočil ani na ten první. Pozri, jakože jak... Půjšel jsem na konci. Yes. Říkám, že mi to dneska nejde. Jsi to viděl? Ten ninja skok? Tak já ti říkám, budeš natáčet a lidi budou sledovat tebe. Ej. A jsi prostě mohli vybrat. Prostě budou moc vybrat a uvidíme. Rozhodnutí je jasné. Co? Rozhodnutí je jasné. Jo, budeš natáčet. Ne, že mě asi vyberu. No, nebo to. Asi lidi vyberou, jestli to chtějí, takové ty dva pohledy, ale podle mě to uvítají, si myslím. Tu máš něco na pomoc? Co, hodil jsem ti ten dver. A co mě budou dveře? Nevím. Počkej, já jsem už asi, já to zkusím někde malinko ošuvit a těma dveřma. Myslím, jak se rozbil. Já ti pomůžu. Ježiši. Pomohl bys mě, kdybys mě hodil jeden žebřík? Hm? Jeden rebrík, alebo... A čtyři volny. Máš jich na... Prechor pojďte. Počkej, to. To taky nejde. Dík. Tady na to už prostě nemám nervy. No, tady to už nejde. Co to je? Nevím. To na tom poslednou. Tě chcem vidět. Na čem? Na tom poslednom skoku. Z toho... kovu tu do toho. Já tam taky rozbijem ty kouboky. Zase rozbijem ten spadný. Tak to je zase 4 a 1 nahoru, počkej. Padí o 4 a 1 nahoru, to mám skočit tak. Hm? Asi na tom bloku dám teďka set home, to udělám jako první. No, to si radši daj. To nemusím furt. Ten si dával skoro na každom. Ne, já jsem dal, ale dobrý. Já představím, ty skáč. Oj, dávaj, já nebo. Já jsem to přeskočil. Já jsem ten blok teďka přeskočil. Už jsem tam byl a už jsem to přeskočil. Čas byl na stranu až. Jo, jsem tu. Pro jistotu. Počkej, teraz se jdem pozrieť, či to je už poslední level. To je už asi poslední level. Já nevím, já vidím. Počkej, já se můžu mrknout kolikátka tady to je. Shift, Ačko. Já osmička, tady to je. Tady to je osmička, jaká kde jsem. No tak devětka, desítka bude buď konec, alebo nějaký ještě level. Mám, už jsem vybral knížku, mám dvě sněhové gule. Můžem tě trojit? Ne. No, tak tam to neskočím na ten protější. Musím vážně tam na ten. Jsem tady na tom? No a teraz. No, skáč. Ne. A to stejně skočilo, že to je jedno. Kde jsem? Chtěl, že mě nemůže ani trefit. Ne, jsem tě dva razy trefil, ta cedulka tě zachránila. A vím, musíš umět. Zase žebřík, ze žebříku na žebřík. Radši ten set home. Já musím furt skákat, ho. Kde jsem? Se nemůžeš hitnout. Počkej. Jak to? To není fér.
Já jsem si dal no. Sedhom na žebříku, já jsem tady. No, tak to vlastně funguje. A jak to vlastně můžem hitnout? Aha, už. Já? Ty jsi měl kreativ. Já jsem neměl kreativ. To potom podívej skválně na video a uvidíš, že jsem ho neměl. Jau. Jau. Ještě, že mě to aspoň nic nedělá. No počkej. Počkej, já si dám ohnivý koule a skončil, chlapče. A to nějak hazať. No a to tak jsem spawnul gasta a skončil. A zase jsem dám kreativ. A ten umí střílet, takže dej pokoj. Počkej, ale jako tady to není fér, jako já tam musím přeletět, protože mě to pojďte někam úplně doprčit. Tak... Lidi, tohle není cheat, já jsem jen takhle hezky přeletím. Tady. Hej, až tam jasné. Máme to. Kam teď? Tam. To bude moje ukazovatko. Tam. No to vidím. Tam. Kolik máš probovat těch koulí? Ty říkal jsi, že máš jenom dvě? No, tak jeden pěkný textík jsem si napísal, no. A to je jedno. Ale to dobrý, mám tam home. Mám tam set home, takže děláme tak a jsme tu. Ač, tancuj. Borně. Tancuj. Ty šmejde. Ale já jsem... Děláš ze mě srandu, ne? Celý čas jsem střílel takto. Prvá už tam nestřílej. Tak budem střílet. Já už nedostanu kvůli tobě. Tancuj. Já to se povedl schodit? Ne, už ne. Teraz tam. Set home. Pro jistotu, protože... Zase set home. A jsem tady. Aha, tady to nejde. No a teraz tu. Co jsem teď? Já jsem si myslel, že tam už. To jsem stejně dal, ty ne? Počkej. Tu nepojdeš. A tu jsem teda. Myslím, že nás chtějí, aby jsme odešli. No já ti dám, že nechtějí, aby jsme odešli. To skočím. Sleduj. A jsem tu. Vlastně Bčko musím. Au. Toho. Počkej, já chci přečíst cedulky. Já jsem otvoril druhou. Po zbytek mapy. Dělej jak nejlíp umíš. Zkušenosti. Render distance nastav na krátkou. Dobré. A tohle je druhý. Poslední, no a poslední část. No ta druhá a poslední část. Mám na nejkratší. Tady to kolik ta krátká, mám teďka 8 na normál. No, tak to je nejméně. 4. Já jsem to nejméně. Počkej. A co a je mám třeba tis... short pulse? Jaký v tom je rozdíl mezi short a short pulse? Tak trošku víc vidíš. Tak já mám ty 4. Já jsem to nejmenší a mám 1500 FPS. A další důvod, proč bys měl natáčet. Nemáš ty videa tak trhaný. No ne, to taky nemám trhaný, mám tady teďka 40 FPS, ale to stačí. Na video to stačí těch 30. No, no. Posledně. Skákej. Lala. Počkat, seď home. Lepší, co? Počkej, to je kolik, to je zase 3 a 1 nahoru. Já viděl, proč se ho tam dávám. Ne! Já jsem si dal set home tady o tomhle důvrohu, asi mi to portlo dolů, to ne. Ne, počkej, já jsem si dal sněhové gule. Počkej, kde je home? Já mám home. Já už tě, já už pokoj s těma koulema. Ne, já jsem si chtěl dát. Ne, to nejde. To je zase hrozně daleko, to je 3 a 1 nahoru. Ne, už jsem tam málem byl, kdyby jsem zmáčkl zatracený shift, tak jsem tam mohl být. Ne, já jsem teraz. Aha. Ne. Tu se děl musíš trafit na ten plot. No. Co je tady se... ten blok dole, tenhle slou, co to je kurňa? Huba. Zvláštní. Co myslím? Hej, tu máš ještě ten... tu knížku. Knížku? No tak čo bylo k tomuto levelu? Ne, jak to je dobrý, jak to jsi tak přečtěte, co tam je. Tu máš. Já jsem věděl, co paníš tam je. Ještě. Dobré. Já si dám set home. My strong English, das is nicht good. Ja, ja. No tak to je jako. Ne.
prostě... Když já koukám, teďka jen skočit, co? Co tam máš? Tak ale... Tady to už nejde ten začátek, já teďka nemůžu skočit sem. No ale co tě chcem vidět na tomto? Ne. Ale tady jsem teďka chtěl taky vidět, jak jsem skákal naposledy do toho rohu a skočil jsem to na poprvý, jo? A jsem tady. Ale pro jistotu se rohou to jistíš, mně přijde, že to poslední dobou nějak buguje. Počkej, kanaploty, jako jo? To asi na těch rebríkoch chyba buguje. Yes! Jsem tu. Dobře. Ale počkej, já jsem... No teraz, jakože... Já jsem tady. Asi tam. Tady to je jednoduchý. Ne, něco mě prostě ty tři a jeden nahoru jde skočit, to skočím třeba na poprý a... Pozri, už jsem skoro hore. No to... Trvá půl hodiny. Drifty. A tam už je konec. Či? Ne, tam poslední level je. Teďka jsme v devíce. Tam je poslední level, potom je konec. Ale tak je počkám. Aha, já jsem teďka asi podělal, co? To ne, já to nebudu skákat zase celý. Já jsem spadl. Teď jsem to asi zvodal, co? Když jsem sem spadnul. No, máš zjist naspět na ten pod. Já jsem spadl dole, ale mám tam set home, takže tak. Musím dej si tam set na ten plotek, zase jsem to nepřeskočil. Dej si na tento plot, na tento tu si dej set home. Moment, můžu dělat znamen, já teďka už nedostanu. Já vím, jak tady. No tak, tohle musí přece mě to nebude trvat hodinu, kurva. Počkat. Set home. A je... Vede se trafím. Home. Jestli jdem trafiať. Jestli jdem trafiať. To se skvěle nezvám, jak se trefíš. A on se trefil. Jsem čarovný. Au. Je, odpadnu. No a, hop. Ty to máš takový štěstí, že jsem ti ve středu dal to opečko. Au. Počkat. No to jsi nechtěl vidět, jo? Počkej, jo, mám udělat to jako já, když to je dva bloky vysoký. No, tak tu ani nemá skočit. Co jsem tam měl udělat? A jo, vlastně už to vidím. Já jsem tady neblok překouk, to jsou to ani fér. Uf. Home. Jure... What the fuck? Je to pod nocem? A proč umíráš? Jo, on se zapálil. Aha, co mám? Počkej. Tam máš. To je ty. Ale počkej, počkej, já tam znovu musím vletět, mi to zasportlo dolů a přitom jsem byl tam u toho, na tom jednom bloku. Lidi, tohle není podvádění, vracím se jenom na místo, kde už jsem to poctivě proskákal. No tak dobré. Kam se to poctivě už skočil, takže jenom se vracím na místo. A tady zkusíme dát znovu sen home, ale uvidím. Já jsem to rozbil. Ježišmarja. Hej, ty tu mapu úplně kazíš, tyjo. Úplně to kazíš tu mapu, aspoň už... Počkej, je to... Nič tu vodu. Nevím písať. Jsem tu. Nic nepíš, prostě si dej... ledy do, no. Do ruky a... Jo. Počkej, já tohle jako... To je... Co jsem jako King of Pop, tady to? Tak... Možno budeš. Počkej, to je kolik? Jedna, dvě, tři, čtyři a jeden nahoru, no tak jako to jde skočit. No, jde. Stejně se přepnul game mode, tak kecej o tom, že to jde, to, že já prostě řeknu, že to nejde, tak to nejde. Uvěř co? Skoč na druhou stranu. Ale co je zase na druhé straně? No tak tam to je menej, tam jsem to skočil já. No i říkám, že stejně to tady vždycky moc. Vidíte lidi, jak on cheatuje prostě? Jak cheatujem? Necheatujem. Cheatuješ. Čo, to, že si domů věci? Ne, to třeba s těma sněhovýma koulema. Řekně, že tam no jsou dvě a pak tady s nima střílíš půl hodiny. Je nemo, jaký a už se nebaví se otáčet, čili já si dám set home v tomhle tom směru. Já furt tak. Jeronimo,
Taky. Já už stejně vidím, že já ten bok skočím, že mi to skočí dvakrát, čili se tím až dolů, já už to vidím. Hej, jestli netrefíš tou koulí. No, počkej, já tě boostním tým. Počkej. Ty tři, skočíš na tak. 2, 1, teď. Pozdě. 3. Počkej, řeknu 1, tak už 3, jo? 3, 2, 1, teď. No i to říká, že to přeskočím. I to říká, že to přeskočím. Počkej. Běž na okraj, když tak mě prosím tě portni, jo? Nebo já se portnu k tobě. Že to máš home, ne? Když má, tak dobře, no ale... Já jsem... Tak... 3, 2, 1, teď. Zase! Vystrojím by jednu. Počkej, já to už není vtipný. 3, 2, 1, teď. Já teda z mě skoro. 3, 2, 1, teď. Já teda skoro. Na jedna, jo? Až. 3, 2, 1, teď. Víte, já jsem, že jsme teďka přišli o všechny věci. Neprišli. Portni se. Kajtus. Je, tak to je dobrý. Víš, jak jsme začínali tam v tom lese? No. Tak zrovna tady byl mrak, já jsem si říkal, co to je, a on to byl mrak. Počkej. Počkej, jdem po té věci. Chod na home. Já skáčem. Uj. Dobré. Počkej, jak já tam ještě tak doletím, asi tam zase gamebot a doletím tam. A já jsem to říkal, že mě přehodíš a že to přeletím tu kostku, no taky, že jo. Jsem byl dole. Proč mě děluje to, no? Ale tady to skočím poctivě. Já jsem zase doletím, já jsem skočil po té věci. Jo. Chceš tak potom už jinak? Počkej. Tak já jsem tady zase na té kostce. Kde jsi ta? Ty jsi teďka dole? Já už jsem tu. Počkej. Já tě nevidím. Tu jsem. Kde? V dverách. A jo. Tak já jsem tě neviděl, jsem potom schválně plný na video a vidíš, že jsem tě neviděl. Tak 3, 2, 1, teď. Počkej. Já jsem nebohu. Počkej, si dám demot, no? Počkej, já se ještě napiju, jo. Mhm. Počkej, já ti vrátím něco? Ne, nemusíš. Kaj seš? Nemusím. Musíš tady. Dobrý. Ne, ještě už konec. Tak, tak dík. Čekaj, že já se nasadím tady ty. Můžem? No. 3, 2, 1, teď. Zase. A vy jste dobrý? No. Víš, jak jsi tam rozbil předtím ten leták, tekla ta voda? No. Teprve teďka, jak jsem padal, teprve teďka to ještě furt teče dole, na zemi, to je rozlitý. Tak jo, dík. A. Počkej, já tě nevidím. Aha. Já jsem tady. Skoč po ty věci. Co? Skoč po ty věci. OK, tak počkej, jak já jsem teďka tady. Ještě, počkej, já mám ještě nějaké při sebe. To je dobrý, tak počkej, jak to děláš až potom. Tak už jsou tu. Jedno na tu dolů teda. Oni padají dole. Já jsem jich chodil po tom ledě a spadují dole. Jo, tady jsou nějaký, ledy a ohnivý koule. Počkej. Vidíš, tam pohádžem trošku sněhové gule. Vidíš jich? Co? Počkej, že vidíš? Jsme nedopadli. Já tadyka sbírám. Jo, už padají, už je vidím. A teda s tím hodím, víš čo? Ale to vypadá zajímavě, jak u nich fix, jenom jak ty koule padají, nebo jak mám tu render distance. Ostan tam ještě. Počkej, kam jsi zpátky dolů? No. A teraz, počkej si. Můžeš? No už, počkej ještě, tam ostaň. Co mě teďka posíláš? Uvidíš. Ha, už to vidím. Tak dobrý, to se budeme moc cheatovat. Skoro jsem spadl. Je, já bych se zasmál. Pojď, spadni taky, já tě taky trošku nějaká sranda. Dobré. Padáš? Ještě ne, já jsem myšil. No, padám. Padáš? Mhm. Já tě nevidím, já už tě vidím. Ty jsi měl kreativ a čekal, že jsi survival, ty jsi...
Počkej, já se zbavím těch diamantů. No. A nahoru zpátky. Tyjo, to je pěkná výška. Tak mu to i dlouho trvá, jak padáš. No. Já jsem rozvletěl do výšky 1000 a potom jsem spadl. Jo. Počkej, která to se teďka půjdeme. Tady jsou ty ledy, čili teďka ten sandstone, ne? To žlutý. Teďka nás čeká tady to žlutý, ne? Mhm, endstone. Jo, a sandstone tam je. Počkej, já jsem za chvilku tam. Jo, jsem v těch dverách, pojď do těch dverí. Počkej, a tu se nemá skákat dole. Sečko, game mod. Jo, počkej, ještě tam nejsem. Tady. Běž jdou do konečního části. A nějaký tak. Jiu, tyjo, to bylo zajímavý. Hej, víš, co mám? Pozri. Na. A to máš aj ty. A to máš aj knižku. A pojevku. Jasně, počkej, já si uměním ty bodky. Já mám takový knížek teďka u sebe. Tohle je konec. Lava. Když chceš relaxovat, skoč dolů. Ne, máš na tom. Je pod tím voda. Vyzkoušej to. Tam nejdu. Tak počkej. Já si dám kreativ a zkusím tam skočit. Naložit. Jdeš? Počkej. Aha, tu je čestka. Je tam něco? Mhm. Co tam bylo? Počkej. Já ti povím. Já si dám. Ještě by ti bylo vědět písat, dobré. Stone. To můžeme spavit. Potom toto. Tu máš. Francisco. Potom nočné vidění, to je asi na nič. A toto. Můžeme jíst. Instant heal. Čekaj, co to je zase? To bylo instant heal. Tohle je konečný level, hodně štěstí. No, tak toho nám ještě asi chvilku zabere. Level 10, the end. Jako dlouho už? Co? Nezačáme. 51 minut mám na stopkách. Čili cirka zhruba těch 52, protože když jsem začal zase pustil stopky o něco díl. Počkejte zase 3 a jede nahoru, to ne. Teraz tu? Ne. Ne. Asi tam. No. A nebo tady. Nebo ne, ale počkej, to ako... ne. Ne, to ne. To půjdeš tady ze žebříku na to. Počkať. Zkus na žebřík. No, asi máš tam... u strany hnedka u sebe. Ne, tam ne, na ten. Ne, nejde. Počkej. To je nějaký... Ne. Takže na něj to jde, na ten druhej. Mhm. Ne, už jsem tam byl. A veď jsem držel shift. Ne. Vidíš? Mě to vždy jde, i keď tu. Jinak jestli jsem dneska říkal dnešní datum, tak teďka právě je 16. prosince, čtvrt na pět odpoledne. Ne, říkal jsem to ještě dneska. Teďka tady při tom videu. Já mám pocit, že jsem to říkal teďka jenom v survivalu, co jsme dotočili ten čtvrtý díl, ne? Čekaj, že na ten žabřík nejde ten set home. Někdy zase skočit tady na to. Ne. Ne, to prostě. A vidíš, já tam skočím, nic nedržím a mě to pasuje. Jo, jsem na něm. Jsem tady, čili já se tady dám set home, protože ani to by to nešlo, tak mě to už nepůjde tuplem. Set home. Yes. Já viděl, proč si ho tam dávám. Kde je home? Tady. Ne. Ne. Já jsem byl na žebříku a furt jsem po něm jel, když jsem držel shift. No. Já jsem na něm. Teraz na ten rebrík. Drž po prsieni, já jsem musel rozběhnout. O té dva boky. Můžu skočit tady na ten další, nebo rovnou skočím sem? Na ten další, nebo potom musíš trafit ten plot hore. Jo, na plot dokonce. Teraz na plot. Tak tady to bude ještě na hodně dlouho. Ne! Jezdám. Ne, zase jsem tady.
To ne. Počkej, to ne, to jsme si neujednali tady to. Ne, to tu skočit. Tady to mi jde. Tady si dáme další set hole, no, které si bude... Které si bude fungovat ten set hole, uvidíme. Home. No, zase to nefunguje. Já to kašlu na ty žebříky. No, tak ještě to se zastavíš, no. Počkat. To pak nejde na plotek. No, tak když je ten blok. Aha, on tam je ještě blok. Počkej, on tam to ještě blok. To nejde. No vidíš. Vyzkoušej. Počkej, já vidím. Tak... Já musím tam, čili to zase bude s otočkou. Já to dostanu. Kousek. Home. No zase si tam. Aha, a dáme set home. Já, ten jsem ani skočil. Když teda si, počkej. Skákej. Já. Já. Počkej. Aha, mě se tady vůbec nerozběhlo, já jsem byl úplně na kraji, že jsem se ani nemohl rozběhnout. Je. To nejde. Jo, skáč. Já vidím. Už vidím. No, už vidíš? Jo. To bylo dobrý. Ne, teď jsem tady plot přeskočil. Přeskočil moc do strany. Když to měli ten bok, no tak je to v pohodě. Yeah. Zajka ten plot přeletěl. No, je už asi starokrát. No jako by musíš úplně na ten co největší roh toho potu. Počkej. No. Abys jako viděl tu otočku co nejmenší, abys v podstatě skočil jenom rovně. No. No skáč. Teď jsem to zkusil bez otočky a málem se mi to povedlo, počkej. Aha, teď jsem se nepopuštěl. Yes! Jseš tam? Bez otočky, ne? Jsi to skočil. Jo, počkej teraz, jakože tam, hej. Na žebřík teďka musíš. Aha, tam. Jsi nevšiml. No, ne, už jsem tam byl. Ale veď som... Ten ma to vždy po tom rebríku posúva. Vidíš? Jo. To je blbosť. Jeno, a to říkám furt. No. No. A to som nedělal i pri tom tam. Tam aha, ja som mal skočiť na ten. Na kvôd si neho skočiť, teďka. Počkaj, jak skús zpátky na žebřík, to je jednoduchý, ne? Zpátky na žebřík tam. Ne, to ja to nemám nervy. Yes. Ne? Som asasín. Som čelovný. Ale já to nemám nervy, já se s tím nebudu nervovat. No. Jsi tam? Bohu? No, jsi tam. No. Já se ani rozběhnu, nemůžem. Nejde rozběhnu, se tady nejde rozběhnout z toho potku. Jde. Nejde. Jde. Aspoň mě ne. Gravy nič nejde. Už jsem byl na žebříku, ale sjel jsem. Už jsem na něm byl. Ale veď. Počkej, zkušu vapnout na pressure plate. Čo s tým? Než bylo dobře, že nastaví nám teďka oběma, ne? Ten spawn, zkus na něj šlapnout, když budeš dole. A jo, nastaví to oběma. Nenastaví to jenom tobě, nastaví to oběma teďka. A ta pata šupa. Ne, nejde se rozhodnout. No, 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 už jsem konečně tu, sit home. A teď tam. Nejde se rozhodnout potom. No, teď jsem úplně přišel z plotku. Jsem si popojet klávesnici, místo Ska se zmáčko Ačko. Cože? A ty pohoda. Ne, to vlastně nejde. Si ujel ten skok. Se už. Jo, jo, jo. Zase se půjdem si, jo, to už je po druhý. No, pak už jsem si, jo. Za úlohu. Počkej, to vyzkoušel nějako. Jo, to ne.
Hej, panámek. Sekera kedny. No tak ale... Ještě tu je parkour cesto. Tam je plot. A pozri. Taky to tu má... Fér. Už jsem byl třikrát na tom žebříku a... Vždycky jsem to rozjel. No tu... Tu je plot. Já si nastavím. Kreativ. Už když budem padat, no tak. Tak, teraz si dám survival a jdem na to. Cože tam je? Plot? Tak mám survival. Ah, na jeden zaťah. Tak to je. Teraz. Tak jo, jsem na konci, to už je konec. Tak jo, tak tady to je už poslední, že já se nemůžu dostat tady na ten plot. No tady plot, ne, plot. Žebříček. Made it, wood, wood. Congrats. Congratulations. Congratulations, já jsem vlastně nedostal. Ne, dneska. Já už něco tady s těma prstama dělám na ty klávesnici, to není fér. A držím se, nejsem zprostý ještě zatím. No taky protože to je, že to jsi tady ty. Mladší generace představila. Party, takový určitě, co tu je? Cože? Já jsem byl na potu a... No to na potu. Ne, to ještě nebudem vyberat. Já jsem byl na žebříku a pak se z něho nějakým zázrakem spadnu. A vůbec nevím proč. To ještě nebudem vyberat. A co tu si zoberiem? Zatím to budem hádzať. To jsou tolko sněle gude a luk a šípy. Oh. Já tě mám luk a šípy, já to si zkus. Počkej, pustíme pesničku. Čuješ? Jo, slyším, slyším. Dobré, tu mám XP, je to? Ty lahvičky takový ty, XPčkový. Když dám set home. Asi dám... Kreativ a přijdem tu, budem tě pozorovat. Tak, a jdem si to hádzať. Co se tam něco pokoukáš, tady to. To se mi tam nerozběhne, nebo spolu se šetříku, to není fakt. A můžu to tak, že by to bylo. Já tancujem. Já už nevím, to, až mám 300 taky. Tu máš. Tam máš dole další. Ne, tady to nejde. Ale jde. Já jsem to dal. Ale ty jsi to dal. Ty jsi profík. Ale ne. To zase ne. Ne, vůbec. Já jsem veterán. Ale tady to dostal, skočit teda fakt. Já jsem se hodně stavil. Ne. 47 mazahů. Já 15. No konečně jsem na tom. Já jsem spektátor. To musíš jako keby zase popri tej stěně, pozri. Jako si tu. Ne. Mě to zase podpůl dolů, počkej, tak kamž. A tak, no, prostě se musíš rozběhnout, partni se. Počkej, to musím napsat. No, partuj. Tak víš čo, počkej. Naportuj se. Můžu? Jsi. No hej. Tohle. Ha. Jo, dík, ale počkej, já se naskusím. Ale to zlou ti už nepomůžem. Ne, tu. Tu. Tu, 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 tu. Já jsem to. To mám skočit tam, jo. Já jsem to skočil. Mě na konký raz, ale... Já jsem se ho nedal sedhnout, počkej. Part. Mám. Ne, počkej, počkej, počkej. Počkej, tady nějaký potek, to ne, to se mi nelíbí. To ne. Já jsem vzal na jeden zaťah, takže je pohoda. Na jeden zaťah? A jo, jde to. Já ti jde. Party. Počkej, to už mělo být konec, ne? Party. Já. CDčka, co to všechno má, tak počkej. Ty druhé nic nebylo.
Já zkusím jedno, který mě hrozně zajímá, co hraje. Ježíš, má to je tady to. Už jsem si vzpomněl. Nechceš? Co? Nic tam nebylo. Počkej, jak já to vím. Nic tam má bez neba. A pro kecaž bylo. Počkej, jak ty tam. Ne, dostaně se tu mě. Počkej, budu ti uberat děj. Aha, budu. A svoje pěži do těpa. Oh fuck. Ty šmejde, nech toho. Hej, chceš? Ani, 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 umřu. Ne! Portni se. Čako, počkej. Tam máš věci. Jo, hnedka, momentí. Ne, počkej, to je moje. To letí je tam. Počkej, kde seš? Já tě nevidím. A už tě vidím. Počkej, já tě nemůžu hitnout. Já dobrý, už můžu. Ty máš mečík. Já jsem tě zase nemohl hitnout, počkej, kde seš? Jdeš mi půjít tam, počkej. Počkej, tam doletím. Počkej, jak tam doletit tam? Jak ty jsi doletět? Si dám home. No a portni se. Já se to vlastně taky můžu. What the fuck, kde jsi? Tak partni se ku mně. Počkej. Tak ty supportuješ. Počkej, kde jsi? On se tam stalo zase obrácení, co? Počkej. No, no jsi tu. Korona, mega zekir. Počkej, kde jsem? Já no, jsi tu. Kolik jsem mi prostě nesal za těch kuřat. Jestli tak to není všechno, co? No však já ti to hedžím. Ještě co? Vezmu takhle. Počkať. Ještě. Ještě nemůžu vypnout. Tu máš ještě. No on zase jde věci naspěť. Jo, dík. Počkej, já jsem měl tři šípy. Tu máš kreativ. No ty taky. Headshot. Není fér, on ti to lidá skrz v hlavu. Počkej. Zase? Co? Nic. No patří po té věci. Jsi tu? Jo, jsem. Já tě nevidím. Uha, už. Mě se ty věci vždy vrátí, a? Tak a máš to, já ti dám. Tak jo, tak pojď, ukončíme to asi, ne, pro dnešek. Počkej. Jo. Tak můžem? Mhm. Jo, tak jo, tak. My to tady lidi pro dnešek ukončíme, doufám, že se vám tady to parkour líbil. Docela jsme to tady failili, hlavně předtím to s tou sněhovou koulí, jak se několikrát přehodil, co? No a my to tady pro dnešek ukončíme, doufám, že se vám video líbilo a zase někdy ahoj. Ahoj. Čus.